lidičky, dneska budu dělat, ale nebudu si kupovat žádné věci. Jen když tak. Tohle to nesmíte vidět. Lidičky jsem tady, ale tohle něco si myslíte, že ani nedělá. Ani mrk to nedělá. Ale dá se s tím je navládat, si myslíte. Ne, já chci za týpkem. Ale dá se s tím je lítat. Týpku, pust mě tam. Dělej. Au. To mě bude bolet za chvilku. Ne. Ale jako je to docela tvrdé, protože tohleto, tady tyhle dolní bloky dostáváte jen na konci, protože je to zlato. Tady tohle nedoporučuju. A vidíte, jsem na konci. Tak, tady tyhle se jdou rozbít jen klikem. A tady tuhletu čestku si jdu otevřít. A tenhle lifehack je hodně. Dobrý, to mi poradil Playtix. Já jsem ho nejdříve jako neznala, ale poradil mi s tím Playtix. Takže odebírejte Playtixa a jim můj kanál. A jdeme si tohle si šetřím, no ale nevadí. Stop. Jsem tady, ale neporučuji vám tohle používat, kdo to neumí stavět. Ale jde to i s jináčíma blokama, akorát musíte mít tady tohleto, to dolní. Typku. Jo. Typek. Ne. Takhle to dopadá. Hele, různé kytky. Ale no dobré, ukážu vám to. No, jmenuje se to Kiki. Spíše. Takhle se to dělá. A máte lítající lifehack. Akoby, hej, já jsem nechtěl. Já zkusím kamínku. Ale tam... Uj. Pašerák. Tady jel pašerák. Ne. Dobré. Naštěstí, že ani jeden kamínek tu nebyl. Ne. Ach jo. Ale je to za mě dokonce. Asi si myslím, že ne. Tak. No tohle si nebudu kupovat. Co považte mi poradit? Hej. Ale napište do komentářů. Ten, kdo napíše do komentářů jako první, tak to si přidám do friendu. Tady. Někdy jsem v tom býval noob, ale teď už v tom nejsem noob. Dobře, ale jsem to nepochopil. Tak, znovu úplně ale kamínky. A tohle ne. No, co jsem to ubil? Opravky. Kytka. Jam. Já jsem včelička.
Já jsem pan včela. Já jsem pan včelka. Ne, světlo ne. Tak. Jo. A tohle by jsem vám fakt doporučoval. Protože já už jsem jednou už teď dojel na konec. Tak. Vidíte gold block. Jo, yes. Koko. Rychlost. Rychlosti bleska. A lidičky, já vám něco prozradím. Nechce si tohleto zrovna mazat. Tajná místnost. Dobré. Co? Hej. Pašerák. Co? Jako... Jsem asi tak moc rychlej. Já už jdu po druhé nakonec. Ne, to není fér. Jsem měl úplně rozbitou obrazovku. To není fér. Tohle to si nevšimejte. To by se mělo radši zašifrovat, ale pro vás to nezašifruju. Takhle to nenávidím. Já to třeba nemám rád. Jedu mašinky. Jede mašinka. Já se musím rychle dostat vlastně na konec. No me. No guide. Au. No už mi to pojede sám. Jen vám se doporučuji, že ve vzduchu. Můžu vám... Fakt? Tak. No. Už jsem to právě smazal. 6, 7. No co, že jsem to smazal? Ne? Vlastně. Ten má to smazané. Takže teď jsem nachytal celý Roblox. Kdybyste chtěli vědět, na co si šetřím, tak to se ani neptejte. Protože to by vás taky zaujalo. Tak. Já jsem tak moc. Normálně já musím padat dolů. No, až teď se mi to načetlo.
ty dnešní generace, ale yes, hned se mi to otevírá. No tady, já už jsem tu pro druhé. Tak otevírám. Je to v pohodě. Žádné monstrum nevyskočilo. Já mám si srandu, žádné monstra tady nejsou, ale můžete je postavit. A tady nedoporučuji. Pak budete pokakaný. Že tady budu vždycky chodit. Tady. Pokud chcete pokud chcete videa i o Reels, to pro vás. Dobré. Skakej. Já je. Ne! Ne! Ne. Takhle to nebude. Še? Proč še? Nepouštěj se zprosté. Tam není. To bylo, co bylo to? Když se na počítači něco rozbil, tak ten počítač prostě vydal takový zvuk. Jo, ale ten natačím, tak nemluv. Yes! Mám tady s sebou Playtixe. Playtix to všechno ví. Odebírejte hlavně Playtixe a i mě. Můj kanál. Jestli si střím totiž na tohleto, koukněte. To je mega dobré. Protože to vám umožní stavět tak vysoké věci. To ani nevíte. A zase se s tím nejde lítat. To je zase škoda. Takže jo, tohle plišáčka se si ptáte, kde jsem ho získal. Hezký. Jo, kdybyste si dali, proč si ho tady nedám? Kvůli dobrému důvodu. Ono by to pak nalítalo. Tak, už letíme. Plišáčku! Pam! A pokud chcete videjka o Reels, jo, to už jsem možná
říkal, ale na tom jsem si možná i nespomněl. Toxic! Latex. Spavnul se to toxic! Latex. Jeho jméno zase neprozradím. Tak. Tady otevírám. Toto. Všechno. To jsem budoval. Ale Playtix mi proradil s tím lítacím. No. Já jsem na tom 105. No je to 105. Playtixy, prozradí něco o tom plišáčkovi. Jakém? Tam, rytížovi. Kde se spavnuje. Nepadej! Já jsem dělal jenom v té hře, jsem to dobrý. Jo, ale půjdeme jen moje. Žádné tvoje. Co? Vynálezy asi. Takže... Domku. Tak se jmenuje v Robloxu. Říkejte si, jak se vám zachce. No dobré. Já poletím svým kosmikem. Hej! Tak. To je jeho pomalé vynálezy. Ty jeho pomalé vynálezy. Já už budu asi tak dvakrát na konci, než on tam doletí. Mezitím mi dojdou motorky. Jaké motorky? Malé motory. Motory, ne žádné motorky. Motory! Jo. Žádné motorky! Nebo ty máš nějakou motorku? Ne, ale jakože malý motorek. Tak na tenhle typ. Jaké motorky vůbec? Proč motorky? Do tam těch dír by se vám nedoporučoval skákat. Asi víte proč. Je to moc hluboké. A tu jde získat plišáček. Ale jeden plišáček může získat.
Asi jo, možná tady k tohleto kolo. Playtix. Zas. Tady. Safra. No, dojdou motorky. Ach. Tak. Co si? Vyberte si v komentářích tohle nebo tohle. Poradím vám, tohle dělá tvary, tohle dělá stěny, tohle dělá tohle dělá mizení, tohle páruje a tohle barví. Ale to, jak jsi říkal, že dělá mizení, tak to nedělá jen to. Když máte třeba skolo, můžete ho zrychlit. A to poupravuje vlastně věci, co dělají, nebo jak vypadají. No, to je pravda. Ale to jsem u něho neviděl, u Playtixe. Ach jo. Chybí mi 2000 mi zase chybí. Jako vždycky. Já to tady mám chuť. Au. Teď se to volelo. Ne? Já vím. To bude určitě Playtixe bolet. No, jen tady na Playtixe přestírám. Ale tohle si chci koupit. Ty pojedeš znovu kosmikem. Ne, taká bunkrem. Bunkr? Jakože fakt? Ach jo. Proč? Můžeme? Jo? Já pojedu s tebou. Tak dále stůj. Já chci jít s tebou. Ach jo. Taky ne? Tak jo. Ne. Sorry za automatické otočení. Jo, v tamté místnosti se jde získat plišák. Jo, už jsem. Ne. Dobré, je to sám. Tak. Playtix. Je pomalej! Playtix je teprve. Jsi teprve na štětečku? Já už jsem na konci. Dělal jsem fail, že jsem na to nekoukal. No. Tak. A tak? Dobré. Yes. Mám 3000, teď 4000, jo.
Wow. Ale můžu si koupit jednu věcičku. A to se můžete dívat jakou. A pro vás to je úplně špatné. Ale to používá Playtex. Co tohle? Ach jo. To je to, co používám já na to, abych lítal. Jo, a já používám jiné věci, já už jsem lítala. Nějaké blbosti, co nejsou ověřené. Jo, a tohle kupuju. No. A jo, tohle je speciální židle. Tím se dají ovládat ty vrtule. No a nebo naturálně v lodě. No, dá se to říct. Jdu vám to ukázat. Počkat, čekej na mě. Ach. Tady je ta special židle. Položit. Já budu mít takový základní. Tady jsou tyhle. No a počkat, já chci lidičkám ukázat jeden trochu zajímavý triček. A jaký? Já to tu musím ještě připoutat k zemi. Ten už jsem ukazoval. Jaký? Ten lítací. Ne, to není ono. No. Ten s těma balonkama. Tak jaký? No vidíš. Bro je lehtivý. Tady tohle poradí rychlostí za hodinu asi tak 150. Tak, já to tu ještě přidělám. A pak, že moje vynálezy jsou pomalé, když toto je přesně jejich jádro, nad čem si právě. Tak, teďka přidám jednu věcičku. Hej, já jsem k němu připoutaný. Ať si dělá, co chce, ale já se neodpoutám. Tak a ještě přidám finální jednu věc. Já už dávám ready. Dávám ready. Dej se. A já letím s tím. Hej. Zmiz odsud. Já to neumím ovládat. Nauč mě to Playtexy. Ty jsi profík. To umíš ovládat. Ne. Já nechci to takhle. Dají se s tím navrátit věci do Playtexy, že? Nevím, co to máš. Pamatujete na staré jedno video? Ne? Opovaž se o tom mluvit. Chceš, aby jsem někoho připojil? Ne, Jo! ne. Jo. Brovi, došlo, že to je normální typek a že jsem ho chtěl připojit. Je, leď. Leď, ptáčku, leď.
Páčku, už tam leď. Co to? Co to je? No ty, co se s sebou přetáhl? Co ničí věci? To jsou ony? Sami? Fake samý. Ale kolik jich má? Já mu přidám ještě. Počkat, Já počkej. jsem mu tam přidal. Sami, počkej. Jen se tady schám židličku. Já už jedu za Samem. My jedeme za Samem. Ještě mám takový... Sami, umíš to vůbec ovládat? Tak ani nejsme na jednom. On dal gól. To je golman. Lidičky, pojďte se podívat na jednu moji extrémní věc. Tady vám to ukáže. Au. Už se to vybíjí. A stop. Stop. Už se to vybíjí. Stopni to. Stopni. To stopuje samo. Ale já to točím. Ah. Ještě. Hej. Modul. Tak jo, počkat. Já tam přidám, jo? Nic nepřidávej. To mi stejně nemůžeš smazat. To se ti bude líbit. Ne. A teďka se to vůbec nerozjede, protože se to dalo opačným směrem. Nadal, koukni. Dal. Protože to se točí tím směrem a ty si to dal tím směrem. Tak co myslíš, jakože, že ty máš silnější kůl? Počkej. Pojď, zkus to. Ne. Že bude voda. Tak, Ach jo, tohle to zpomaluje. Protože ty si jedou na svůj vlastní. Ale zpomaluje. on to zapl. To je lupa. Je lupa. No co to by bylo? Takže jediná naše záchrana. Tebe. Vyměnila. Jo, jediná naše záchrana. Lidičky.